Ahoj, ahoj, já jsem Nomos a vítám vás u druhého dílu a dneska zkusíme, respektive já jsem to tady sice minule před chvilkou přerušil, ale mám takovou umínku, že by to mohlo fungovat tak, jak ve starým Skytechu. Crucible, ten se vlastně, pod něho se dal něco, co dělalo teplo, jako, to tak dobře pamatuju. A jak to bylo, tyjo? Určitě to tak nějak jako fungovalo. Určitě to tak nějak fungovalo. Bylo to Crucible. Určitě to nemohlo být klasický Crucible. Crucible. Ten se vyrábí z Unfired Crucible a Unfired Crucible se vyrábí z porcelánového kleje. Klej se vyrábí z bone mealu a kleje. OK. Klej se vyrábí z vody a dirt esence. OK, vyrábí se ještě z něčeho klej. Mana infusion, vejce, blablabla. No, ale klej šlo určitě nějak vyrobit v tom sudu, ne? Nebo v něčem takovým. Písek do barelu, není to tak? Já na to přijdu. Jak se vyrábí klej? Ha! A prach. Do barelu s vodou. OK, máme vodu. Jak tam získáme tu vodu, tyjo? Tam furt ještě nepršelo, takže... Asi nějak, ale... Že by si mohl vyrobit nějakou čestu. Pokud si správně pamatuju, tak se česty vyráběly takhle. Tak. Jedna, dva. Česta, paráda. A čestu dáme tak. Dáme do ní všechno. Jak se do ní dávalo všechno? Já už si to nepamatuju, jak se do ní vysype všechno. No. Chci do ní vysypat úplně všechno. To už se nám povedlo. Twerk a sapling into a tree. Jo, jako twerk, jako je to, jo, aha. Make dirt by composting saplings, OK. Infest leaves with silkworm. Jo, to jsme dělali. Use a croc. Craft a siege. Jo, to už jsme udělali. To se teď snažíme udělat. Melt saplings. Hej, já můžu v dřevěným barelu rozpouštět saplingy na vodu. OK. Tak to asi úplně ne to. Nefungovalo, protože nemám tolik saplingů, že jo. Jsem rád, když mám jeden. Tak. A co my potřebujeme teďka udělat vytvořit? Dále, podle questbooku, tak chceme prostě tu vodu vyřešit. Jo. Hammer. Jo, to už máme. Jediný, co nemáme, tak nemáme vodu. Shift, gravescent and dust in sieve. Jediný, co tak jsem nedělal s gravelem.
Tak půjdeme ještě teda ten gravel, prosím. Da. Jako prosít gravlo, jo. Tak prosím asi jeden gravlo. Ať je ta hra spokojená. To nám to dá z gravlu. Iron pieces. Dobrý, no. Tady to tak vrátíme. Sapling zasadíme. Utverkujeme nějakej. Počkej, když tverkuji směrem navíc stromů, tak tverkuji, tak rostou všechny, jo. OK. Dobré vědět. Hodilo by se zase jako jabko nebo něco takového, protože nějak tu chcípnu hlady. Nouzový jídlo jsem si nějak nechal, ale... No. Z gravelu máš iron ore. To by mě iron ore teď vytrhlo. Snažím vytvořit clay. Na to potřebuji vodu. Ano, neprší. A neprší. A pořád neprší. Wow. Vyčili jsme další sekeru. No. Možná by se ironová sekerka hodila, že jo? Přece jenom jako to ničí rychleji. A... Trošku efektivněji. Ale... Nemyslím si, že by mě to nějak moc vytrhlo extra. Co udělám, tak teďka... Potřebuji sapling teda. Ať mi tady jako... Ať mám nějaký teda. Aspoň jeden. Jo, ideálně dva, tyjo, ale... Dobrý, máme dva saplingy. Uložíme, uschováme. Bez dřeva je to těžký potom. A tady si postavíme směr za druhou, si postavíme... Postavíme si takový mostek. Lehce ohrazený. Ať to. Ať tam nespadnu. Znám se. Se pak nikdy rozběhnu a nedoběhnu. No, uděláme si další mikroostrov. Na kterým si postavíme prostě tu... To už je dost daleko. Mrknem se, jak jsou tady čanky. To si dělal F9, že? Ať prostě pak naše budoucí farma není moc omezená tímhle. Takže tady tak. Jo, protože si tam udělám technickou farmu, tak chci, aby byla v čanku, který se bude dát unloadnout. Hodně loadnout. No. Hej. Konec.
Konec filma. Konec čanka, vám chybí 3 bloky. Jo, plocha 16x16, to bude cajk. Tím, že začneme tamhle v rohu. Ta farma nebude zase tak velká. Děláme tady veškerou zeleninovou farmu, děláme tady prostě. To prostě bude z naše zelinářství tady. A snad jako nám naprší mezi tím něco. Pokud ne, tak jako jsme bez vody pořád.
Ten to držel pokupě. Máme sílu Worma, paráda. No jo, jenže tady jsou ještě... Tím, jak je ten strom vysoký. Tak nám tam se stěskají odštěpky. Docela daleký odštěpky. Já nechci prostě, aby se to tady jako tahalo, kdo ví kam. Už to opadává všechno. Vypadá, že jo. Doufám, že si ještě něco ze spodu nevšimnu. Třeba bychom další sekeru, tyjo. Vážně? Jo, já jsem si říkal, jestli už náhodou nebourám do dna. No. Takže, raz, dva, tři, čtyři, pět. To ve stejné úrovni. Jo, je. OK. A na nakažených stromech asi neporostou jabka, co? Jenom tak jako by the way. Tak, mám 17 saplingů. Jak hodím sem, ať to je, se tam udělá hlína. Ať tam můžeme dělat třetí strom. Počkej, když... Ne, musíme napřed po jednom, no. Musíme po jednom. Já tu asi brzo umřu. Silkworm, silkworm. Kdybych to dal moc nízko, ty jo. Nedal jsem to moc nízko. Ty jo, fakt asi jo. Že už by jinak vyrost, ne? Oprav u něj tu hlínu. Nevím, co s tou hlínou myslíš, že je. Ale... Raz, dva. Hej, prostě 7 už by mělo být maximum úplně. Víc už jako ne, no. Jen. Jak opravdu to vím?
Já nevím, co mu ještě zavazí tomu stromu. Uvadí ti ještě ten blok nebo co? Jo a? OK. Tak to vypadá, že to funguje. Takže tahle výška je OK. Jako jsem docela v loji s HPčkem, no? Asi bych se měl najíst. Tak. Máme 22 saplingů. To znamená... To tady jenom tak jako spravím, tak aby to bylo stejně všude. Bude to stejně jak tam, takže... Tak, teď jsme tam dali silkworma, tady dáme další stromeček, ještě jim udělám tohle asi kolem nich, to takové jako pohodlně pohodlné nakácení. Chtělo by to osvětlit, no a torče taky ještě nemám. Takže... Takže tak. A... Nějaký saplingy do zálohy, ať mi to zůstane. Tady mám bacon. Musím dát bacon. HPčka. Tady prostě tím kroučem, jak to bude hotový. Akorát by bylo fajn tam teda mít té hlíny víc. Čehož právě docílíme tím, že tam budeme pokládat prostě ty. Tak nad tím uvažuju, tak je docela zbytečný to tady mět jako oddělaný řady. Ale udělám tady řadu hlíny, akorát teďka pro teďka budu oddělený třema blokama, čtyřma, dva, tři, třeba, čtyři. Ať to, ať rostou. Tverkovat stromeček. Hej, ale tverkovat stromeček jsem vážně ještě jako nemusel nikdy. Nevím o tom v Minecraftu, že bych tverkoval stromeček. Ne, to ne. Pak tam stejně udělám automatickou farmu z toho. Nemusíš, máš tam dřevo. Nemáš tam to dřevo nahoře. Jaj. Já to nemám ty dřevo nahoře. Dobře. Dobře ty. A ten stromek naštěstí nepřerostl, snad. Nepřerostl to.
Je to šikovnej normální strom. Si to tady. Tak prostě položím až do toho konce pro jistotu. Ať mi tady prostě nevznikají ty hybridní stromy. Tady prostě do začátku taky. A mě nebudou tady prostě vznikat žádní hybridi. Já přemýšlím, jestli to... uděláme ještě jinak, ještě bychom to mohli udělat tak, že... Vlastně tak uděláme asi. To by mohlo být tak jako fajně. Co? Tak. A prší. Právě nevím, jestli by to nevadilo. A prší nám, takže prostě bude mít vodu. Hurá, bude mít vodu, aha. Budeme mít vodu. Doufám, že ty barely mám teďka odkrytý nějak. Ukaž. Ne, oni jsou pod stromem. Tady prostě musíme udělat tady bareláž někde. Ne. To je moc vysoko, to jsem nechtěl. Já to udělám. Dřevěný barely, dva, no, tady prostě, zatím. Ne! Hej, tady to nefunguje. Tady to prostě takhle nefunguje. Všechno, co jsem měl, tak jsem ztratil. Damn it. Máme vody, super. Teď ještě do toho dát teda ten dust. Promiň, co to jako děláš? Já ti tady nechci. Vypadni z mého ostrova. Kámo, dvě zabití, jo. Jako vážně. Jo, já potřebuji hodně toho dustu teďka. No, máme klej. Klej. Usage. To je na cihli, super, ale já potřebuji se rozpad. Sakme, jo. Vážně, vážně. Vážně mi chceš otravovat, je takhle uprostřed noci, jo.
Co máš v počítači za komponenty? Můžeme se na to podívat, tady to vidíš. Display je ATI Radeon Technologies RX 480 grafik. CPUčko je 16x AMD Ryzen 7 1700. Memory, tam vidíš, že je 13 GB lokovaných, je tam 16 GB. A to by tak jako bylo to nejdůležitější, nevím, co by tě ještě dál zajímalo. Určitě se můžeš zeptat konkrétněji. A já potřebuji si vyrobit krů. Teďka. Díky, pane Skeletone. Díky vás za vaši laskovou návštěvu. Asi bych ti tam, vám tam mělo. Měla nějaký uvítací výbor, nebo já nevím, ty jo. Když mám vatr v barelu. Who is on top? Who is on block? OK. Redstone. Milk. Dobrý, dobrý. Slime. Clay. Jako vlastně já můžu klejn položit a vytěžit ho rukou, ne? Co dělám? Au, dva šípy. Pane Skeletone, mám v sobě tolik šípů, že už to ani pěkné není. Doufám, že máš u sebe nějaký lootbox pěkný. Já dvě kosti, jo. Počkej, tak jak se tady zapíná mapa? Co je tohle? I kámo, vychází slunce, ne, neotravuj. Ne, hlavně ne badabum, ne badabum, ne. Ty vole, že to tam odpálíš. Demi. To OK, waypoints a chcem removnout všechny smrti. Ještě furt je night time. Rovnou udělej mob trapu, no, právě, tyjo. Člověk, aby rovnou udělal mob trapu, problém je, že oni se budou spawnovat úplně všude. Navíc dřevěnou mob trapou jako proletí. Proletí raz, dva, že? Někteří. Třeba takový creeper odpálí, no. Usage clay a teď jsme chtěli z kleje vyrobit stone barrel, ne. Teď jsme chtěli ten, jak se tomu říká, crucible. Crucible, jo. Crucible a porcelán clay, bone meal. Clay. Bone meal clay. Bone meal máme, clay máme. Dobrý, bone meal vyrobíme. Bone meal vyrobíme. A vyrobíme. Teda teď to vyrobíme. 4 máme, jo. To znamená, že nám chybí 3. To znamená, že potřebujeme ještě jeden dust.
A jeden dust získáme prosím tím jedné hlíny, ale... A kde mám ten barel? OK. Tak. Tady uděláme ještě jeden barel, teda v tom případě. A začneme do něho sázet. Nezačneme. Voda. OK. Tak si vyrobíme ještě jeden barel. Zastřešíme ho, než ho někam položíme. Takže si tady vykvarkujeme třeba strom. Pojď. Parada. U toho postavím barel na ten, na organický odpad. Kompostím dír. Jablíčko sníme. Ramboru sníme. Rambora se nedá sníst, tak kompostujem. Ještě budem kompostovat něco určitě. Co se ještě dá kompostovat? Semínka. No, saplinky se dají kompostovat. Až moc saplinku nemáme, měl to. Sičák. Uf. Tak, ale jinak tu mob trapu, to není žádný blbej nápad, jo. To je... žádná, tady kompostujeme jednu hlínu, aby jsme prostě mohli vysílat. Teď chcem z toho vyrobit sekerku. Pro dcerku sekerku, levou rukou. Tak, bychom měli jednu hlínu. Já jsem všechny ty stringy, co jsem měl, jak jsem spárdol, tak jsem je měl u sebe. Dobře, no. Tak jo. To je docela škoda, no. Jak se to? Jo. Co s tebou, kámo? Já jsem mě zahodil. Já něco slyším, ale nevidím to. No, víčka, jo. Co tady dělá víčka? Parej dolů. Nemáme zájem.
Tak. Tady trošku oškubám ten strom. A doufám, že tato epizoda nebude moc dlouhá na vás, teda. Protože se jako cesta k hlavě, tyjo. To je takové jako... Jednoduchá sice není, ale zase tak složitá taky není. Budeme potřebovat dva bloky lávy. Kvůli tomu bychom tam měli obsidian v tom generátoru. Nebo nepotřebujeme. Máme prvý blok, no. No, takhle. Sázej to tam, sázej. Udělal bych si generátor na vodu. Hej, generátor na vodu zatím nepotřebujeme. Respektive... Jako stačí prostě tady někde jako... Pak odložit šikovně a... A budeme mít generátor na vodu jako. Hammer, kde jsem ztratil svůj hammer? Hammer time. It's hammer time. My hammer. A tady stojí toho. Potřebuji udělat ještě dust. No. Si vyrobím další barely teda. Ať to jde rychlejš. Barel. A tohle prostě bude tady. Já nevím, takhle to budu sázet. Komposting, pojď. Dobrý, fajara. Udělal bych si generátor na vodu a postel. No, postel by se hodila, tyjo. Bo bych se mohl vyspát občas. To by bylo fajné. Fajné, pěkné a fajné. Přímo roztomilé by to bylo. Kdyby som sa mohol vyspať. Jo, nejaké jabko. Máme co k jídlu nemáme, takže... Takže smolík, pacholík. Ten vyrábět šutříky, no. Máme tři šutříky. Te tři šutříky rozkopem. Tři rozkopné šutříky zase dáme do inventáře. Rozkopem gravelu. Tak. Tady rozkopem tohle. A jelikož máme dust, tak z toho můžeme dělat clay. Teďka rozkopem clay. A clay smícháme s bone mealem. Máme porcelán. Paráda. Porcelán dáme do účka. A máme... On fight crucible.
Teď musíme pro... Prohnat furt nejsou, no. Brainiac. Tak jo. Tak jdem na to. Pam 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 pam. Tady tak necháme stát kolík. Tý kolík, bo na Auschwitz asi nebudeme potřebovat. A tady se zbavíme těch. Au, začíná noc. Jak by se nám hodila postel, jako. Postel. Čím se kraftí postel? Z prken a vlny. Vlnu můžeme udělat ze stringu. Teoreticky. Usage. Okay. Jestli si to dobře pamatuju, tak by takhle mohla být vlna. Jo. Potřebujeme dvě. Nemáme. Okay, tak půjdeme s krupem to tam op. Tak. Jdeme si vycraftit postel teda. Máme dvě vlny. Já nevím, kolik to potřebujeme. OK. Dřevo. Bet. OK, tři vlny, ha. Jo, já naštěstí mám ještě na jednu. Tak, tak, tak. Tak. Konec spánkové deprivaci. Achievement complete. Šestý den tam začal. Já mě zapálil. Ty nehoříš. Hoř. Pěkný. No. Teď si vezmeme do smrtvolky tady věci. A co jsme chtěli dělat? Jo. Uvést farmu do provozu. Takového, že... Bude bez to těch věcí. Jo, tady nejsou ty stupínky udělané. Damn it. No, tak co no. Straníme streama to nakažením, protože už nechcem vlnu. Ani ten. Na dřevo chcem pěstovat, jako. A jabka a podobně.
Takže tak. Protože máme crouch, tak to můžeme pěkně ze saplingu vyrábět hlínu. A půjde nám to jedna báseň na ty kamenné věci, kterým se říká kámen. Kámen. A co my chcem, tak teď aktuálně asi budem, jo, ještě teď to pokácíme a vyrobíme si sekerku. Vyrobíme si sekerku, axe. A nemáme tyčky, takže vyrobíme tyček hromadu a vyrobíme si sekerky ze tři. Protože budeme teďka docela svížně sekat dřevo. Wow, padla nám hlína. To jsme úplně nechtěli, no, tak nic, no. Kecám, měl jsem to v úmyslu. Plně. To je jasný, měl to win-win. Pa. Rost, stromečku, rost. Pa, rost. A kroučem pěkně. Kroučem. Ahoj, jsem tu novej. Mám ti dát cup? Hej, záleží, smíšku. Jak chceš? Teď jsem právě rozbil scrouch, ale když jsem chtěl říct, že jsem právě začal sérii na Skytech. Mám Be the Beast Infinity Skyblocku? Ne? Skyfactory, jo? Skyfactory? Já už nevím, ty jo? No, prostě na jednom z těchto jako modů. A teď se mi právě zalohoval server, což je paráda. Má 500 mega, což je 500 kilo. Jasně, že se zobrazí, když mi někdo dá odběr. A pokud jako to chceš dělat jenom kvůli tomuhle, tak jako ti nebráním. Ono si ti to zobrazí zhruba do 2 minut, pokud dal odběr. Tak. A pokud ho máš veřejný teda. Jo, tvoje odběry musí být veřejný, aby se zobrazovaly u mě na kanále, protože to žádný, jako nikdo jiný to neví. Prostě odebíráš mě jenom jako ty a YouTube jako nemá povolení to tebe zveřejňovat. Což taky jako bývá pak problém. Jinak myslím si, že brzo pokoříme 5 kilo. Vyrostl jeden strom, vyrostl druhý strom. A 36 saplingů. Budeme vypěstovat nějakou tu hlínu, aby jsme měli další stromky. Paráda. Tady máme 3 saplingy, přidáme k ním 4. Tak, jdeme koupat kroučem to, co máme teďka. Teď máme další saplingy, pěkně. Bych chtěl nějakou automatizaci na tohle, ale chtěl bych se, jako možná si bych se měl zaplatil se podívat, jestli tam není něco jako automatický crouch. Krůk se to jmenuje. Ha,
Jo. No. Compress growth. Ještě tam mám nějaký semínka, já tady můžu nasadit i jiný stromy v podstatě. Kdybych chtěl, stejně si budu muset být vypěstovat nový krouk. Dělat, tak se mrkneme ještě, co tam máme za jiný dřeva. Jinak je super, že vás je tady pořád pět, jo, já se tady budu snažit vydržet co nejdýl dneska s takovou. Protože pokud je vás tady aspoň pět, tak se mi to jako dostává do statistik, aby YouTube mě snad víc doporučí třeba. Karot, Dark Horse, Spruce tady. Jo, ty červy. Červy zmasakrujem tady tak. Tak jo. A co si chci vyrobit, tak si chci vyrobit další krouč. 4, tyjo. Z toho bychom mohli vyrobit compressed crouch. Ať nemusím tahat toho tolik. Jdem na to. Jsem zvědavý, co ten compressed crouch je má za výhody, jestli to má nějakou výhodu. Wow, to je rychlost. To vám teda řeknu, že to je rychlost. To není jak ty. To pomalý předtím. To abych si tady položil ty half bloky, tyjo. Na takovouhle rychlost. No, mám 4 hlíny, takže tu můžeme udělat nějaký to pokračování. Nějaký dva stromky. Vykroučovat budou asi jen klasický stromky nějak. Satisfaction. Něco dalšího by mohlo vyrůst. Compressed axe tam asi není, takže to, ale určitě tam jsou nějaký různý další axe z těch modů, který by mě mohli teoreticky pomoct s tím, jak to postavit. Dále. Máme night. Jdu se vyspat. Tak. Máme 3 blíčka, pěkně si je sníme. A budeme mít achievement do opět. Tak jo, oholenej strom. Super. Vypadá to, že to čupání vážně funguje jenom na normální nový, jako mladý stromy. Nefunguje to na ty ostatní, ty typy stromů. Takže už by dávno vyrostly, jinak. Říkám, to dělá. Ty jsou vyrostly jenom to je normální. Nebo to možná dělá to, že jsou ze semínka, no, uvidíme. Jestli to funguje jenom na obvody, to vyčapání, tak prostě tady vysadím obvody, no.
Ani by to nešlo, máš tam ty slaby. A však ale to ty spruce boardy by měly vyrůst do stejné výšky, ne? Neměli? OK, tak jestli to neroste do stejné výšky, tak na to dlabem a dáme tam ty stromky všude. Pa, kouzlo kompresovaného. No, máme nějaký to dřevo, nějaký ten materiál z těch saplingů na ten. Na to vytváření hlíny. To by mohlo stačit. Nějaký základ. Jak na výrobu lávy, tak tam stačí torče, ne? Když tam bude pod kruciblem. Já nevím, jak to bude. A měl bych se podívat do toho questbooku, protože nevím, jaký quest, když jsem to zase nesplnil náhodou. Tak. Tak, vysadíme. A jdem jinam. Protože... Jo, ty to nechceš jíst, jo? No, tak si vem hlínu tady. Saplingy. Tak. Ještě furt máme vodu. Tady taky máme vodu. Tady taky. Ta voda se bude hodit, ale budeme ani potřebovat kyblík, takže tak. Já jsem odložil ty saplingy sem, že? No. 21 saplingů. No. Ten dirt teďka, když přesiju, tak budu mít možná už na pec. Ne, nebudu, protože z každého padnou 4, ne? No jo. A z každých 4 prostě vyrobím 2 ty, vyrobím 2 šutry, nebo ne, jeden šut. To znamená, že... No počkej, oni nepadají jako plný ty palby, tak jak vždycky. Nebo já jsem byl přesvědčen, že padají plný palby a oni nepadají. Takže máme 4 šutry a na... 2, 4 osny potřebujeme na ten, jo. No dobře, no. Tak jdem dál jako farmit. Co nám zbývá tady jiného? No.
Vypadá, že musím stěžit tady to dřevo, no. No by určitě šlo stěžit tady nějak... nějako bokem, ale... Sky Factory 3. Je to. Jak vás tam bývá, takže já to asi budu ukončovat, ať pomalu, ať tady nejsme zbytečně, když prostě zítra jdu do práce. Ano, vy vás to jako, když jste 3, tak vás to už nebaví, už se moc nebavíte v chatu. A já tady... jo, baví mě to, ale... když to vysílám takhle pro pár lidí. Aha, je. Okay. Máme 18 červů. Tady mám nějaký červy, kde mám červy nějaký? 18 červů. Jenom 18 červů? Já jsem předtím použil. Červy přesně 10%. Kdy bude to video s Dillym? Jako bude. Otázka, jestli s Dillym pojedem tu sérii, fakt jako pojedem, anebo... protože ono záleží, jak si Dilly najde čas, víš. To zase jako... není, že by... ale bude to první video bez Dillym bude během neděle venku. Protože já si s ním potřebuji hlavně domluvit o tom, jestli povestě, jak se ta, jestli ta, tu sérii budeme točit z toho Hexitu a jak to budeme udělat jako vlastně skrz jeho počítač, no hlavně. Jestli to bude vycházet. Papapam, papapam, papapam. A přesadíme tady ty 4 líny. Teoreticky jako budeme mít na to. Budeme mít na... na pec. Vezmeme nějaký semenko. Jungle. Ha. Jungle seed. Jungle semínka. Jungle semínka asi úplně... nepožaduju. A máme 4 šutry další, to znamená 4, 4 je 8. To znamená, že máme pec. To znamená, že můžeme vyrobit krucibéle. Krucibéle. Pec. Umístíme pec. Jsme si to tady vůbec nerozmysleli, jak to bude. Ej. Kruci bele. Pec. Dobře. Já tady zatím ještě udělám ty bloky. A tady tak umístíme pec, no. Do pece dáme trochu dřeva. A dáme tam vypálit krucibéle. Na příští uvidíte i krucibéle. Zatím ahoj.